Až budou lidé přemýšlet o tom, jak Bůh působil ve 21. století, jedno jméno bude určitě figurovat na předním místě. Derek Prince. Skromný muž a prvotřídní znalec Bible. Jeho neochvějná oddanost Bohu a poslušnost Duchu Svatému z něj učinili jednoho z nejoblíbenějších a nejuznávanějších biblických učitelů své doby. Biblické učení Dereka Prince, které mění život, se na více než 6 desetiletí stalo zdrojem inspirace pro miliony křesťanů na celém světě. Derek Prince se narodil v britské vojenské rodině v indickém Bangalore. Ve 14 letech získal stipendium na Eatonu a později i místo na Cambridge. Protože Derek ve studiu vynikal, byl zvolen prestižním stipendistou v oboru starověké a moderní filozofie na King's College v Cambridge a stal se tak nejmladším člověkem, který kdy byl na toto místo zvolen. Derekovu akademickou kariéru náhle přerušila druhá světová válka v roce 1940. Na základě svého filozofického přesvědčení se rozhodl vstoupit do Královského armádního zdravotnického sboru jako nebojovník. Přestože Derek tehdy prohlásil, že náboženství s ním nic moc nedělá, vzal si sebou Bibli, aby si ji přečetl na svých cestách a považoval ji za filozofické dílo. Zpočátku mu Bible nedávala příliš smysl. Když však v červenci roku 1941 v kasárnách v Yorkshireu pokračoval ve čtení Bible, Bůh Derekovi otevřel oči. Toho dne mu Bůh udělil dvě zásadní lekce, které mu zůstaly po zbytek života. Při vzpomínce na tento nadpřirozený zážitek říká: Slyšel jsem Ježíšův hlas, který velmi, velmi jasně promlouval skrze písmo v Bibli. A ode dne, kdy jsem jeho hlas uslyšel až dodnes, jsem nikdy nepochyboval o dvou věcech. Nikdy jsem nepochyboval o tom, že Ježíš je živý, a nikdy jsem nepochyboval o tom, že Bible je Boží slovo. Téměř okamžitě po svém silném obrácení byl Derek Prince odvelen do severní Afriky, kde strávil 3 roky jako vojenský zdravotník a byl vyučován Božímu slovu v pouštích Egypta, Libie a Súdánu. Na konci války byl Derek propuštěn do Jeruzaléma, kde se seznámil s dánskou misionářkou Lidií Christensenovou a oženil se s ní. Stal se tak otcem 8 dívek, které Lidia adoptovala. Derek a Lidie žili v Jeruzalémě až do založení státu Izrael v roce 1948. Právě tam pocítil povolání sloužit a modlit se za Boží lid, děti Izraele. Toto povolání předal nesčetným dalším lidem. Na konci roku 1948, kdy nově vzniklý stát Izrael bojoval o přežití, celá rodina neochotně opustila Jeruzalém a přestěhovala se do Anglie, kde se Derek stal pastorem malé letniční církve v centru Londýna. Když sloužil v Londýně a později v Keni a ve Spojených státech, Derek vycítil, že v životě křesťanských věřících není vše tak, jak by mělo a mohlo být. Viděl, jak se mnozí křesťané často snaží povznést nad výzvy každodenního života. Proto neustále povzbuzoval ty, kterým sloužil, aby se prostřednictvím četby Bible a modlitby přiblížili Bohu. Na počátku 60. let, když byl pastorem v kostele v Seattlu ve státě Washington, byl Derek vržen do služby Božího vysvobození poté, co byl konfrontován s démonickým projevem přímo před svou kazatelnou. Postupem času přibývalo lidí, kteří chtěli slyšet Dereka Prince, jak jim otevírá písmo a pomáhá jim více poznat Boží moc. Stále rostoucí poptávka po vhledech Dereka Prince na audio a videokazetách i knihách vedla k otevření publikační kanceláře Dereka Prince ve Fort Lauderdale na Floridě v roce 1971. V roce 1975 Lydia zemřela po téměř 30 letech plodného manželství a služby s Derekem. Tato ztráta byla pro Dereka zdrcující, ale začal pracovat a cestovat více než kdy jindy.
O několik let později se Derek v Jeruzalémě modlil za ženu jménem Ruth Bakerová, která si vážně poranila záda. Časem pán Derekovi zjevil, že se má oženit s Ruth, kterou téměř neznal. Po mnoha modlitbách a zkouškách se Derek a Ruth v roce 1978 vzali a pán je uvedl do nové fáze společné služby. Tato nová etapa byla poznamenána spuštěním prvního denního rozhlasového vysílání s Derekem Princem, které se zpočátku vysílalo na 8 stanicích ve Spojených státech. Slovo, které dal Bůh Derekovi o používání rádia ve službě, znělo: hlásej krátká, jednoduchá a srozumitelná poselství, která hlásají základní biblické pravdy. Dnes Derekovo rozhlasové vysílání, knihy a internetové zdroje oslovují miliony křesťanů po celém světě ve více než 100 jazycích. Derek a Ruth Princovi pokračovali ve službě v mnoha zemích, protože poptávka po Derekově vyučování nesmírně vzrostla, dokud Ruth v prosinci roku 1998 nezemřela. Na podzim roku 2003 zemřel Derek Prince ve svém milovaném Jeruzalémě, kde žil skoro 20 let. Bylo mu 88 a zanechal po sobě nádherný odkaz. Těm, kteří ho znali osobně, zanechal inspirující příklad odevzdanosti Bohu, lásky k církvi, srdce pro Izrael a bouřlivého nadšení proto, aby Boží lid žil v plnosti svobody, kterou pro něj Kristus vykoupil. Nám všem zanechal neocenitelný poklad biblických poznatků v knihách, článcích, kázáních, dopisech a audiovizuálních nahrávkách. Derek Prince je autorem více než 50 knih, 600 zvukových a 100 videoposelství, z nichž mnohé byly přeloženy a vydány ve více než 100 jazycích. Je průkopníkem ve výuce průkopnických témat, jako jsou generační prokletí, biblický význam Izraele a démonologie. V roce 2002 řekl: je mým přáním a věřím, že i přáním pána, aby tato služba pokračovala v díle, které Bůh skrze mne započal před více než 60 lety, dokud se Ježíš nevrátí. Dnes služba Dereka Prince pokračuje v boji proti duchovnímu hladu tím, že zásobuje církevní vedoucí, absolventy biblických škol a miliony křesťanů ve více než 140 zemích Derekovým biblickým učením, které mění život a naplňuje tak pověření pokračovat, dokud se Ježíš nevrátí. Toho je dosahováno prostřednictvím více než 45 kanceláří Derek Prince po celém světě, včetně primární práce v Austrálii, Kanadě, Číně, Francii, Německu, Nizozemsku, na Novém Zélandu, v Norsku, Rusku, Jižní Africe, Švýcarsku, Spojeném království a Spojených státech. Je úžasné, co všechno Bůh udělal od chvíle, kdy k Derekovi promluvil krátce po jeho obrácení v roce 1941. Bůh mi řekl: bude to jako malý potůček. Malý potůček se stane řekou. Řeka se stane velkou řekou. Velká řeka se stane mořem. Moře se stane mocným oceánem. A to skrze tebe. Ale jak? To nesmíš vědět. Nemůžeš to vědět. A nebudeš to vědět. Miliony křesťanů po celém světě stále hladoví po duchovní potravě, která mění život, a proto se služba Dereka Prince nadále soustředí na úkol tuto vizi plně uskutečnit.